I get my drink on and play ping pong with King Kong. Dinner time, hear the bell ring, ding dong. Got a snake bitch with a pink string on. Ask Medusa, she'll tell you that the dick's long. Godzilla, player with the pinky ring. You talk tough, but I heard you scared of blinky blink. Feeling dizzy, I'm sorry, but I swiped your drink. In a minute, they'll change the way you like. Takže zdravím vás, dámy a pánové, a vítejte u mého nového videa. Dámy a páni, vítejte u dalšího dílu GTA 5 Tuningu. A ano, dneska to bude opravdu velmi speciální. Trvalo to dlouho, ale po půlhoďce návodů a půlhoďce snažení se to povedlo. Dámy a pánové, víš, co to je, tam je to růžový. Dámy a pánové, naučil jsem se přereskinovávat a přereplejsovávat, nebo já nevím, jak to mám nazvat, auta, což znamená, že od dnešního dne, jakmile napíšete Ford Mustang, bude tu opravdový Ford Mustang, jakmile napíšete Škoda Citygo, bude tu opravdová Škoda Citygo, a jakmile napíšete Fiat Multipla, bude tu opravdový Fiat Multipla. Takže dámy a páni, představuji vám Fiata Multiplu. K tuto autu to radši nemám ani zaplou žádnou vikinu, protože o tuto autě upřímně víc vědět ani nechci. Tohle auto, vím jedině to, že tohle auto je extrémně prostudí tím, že je to tak vyjebaně vošklivý auto, že jsi to prostě neviděl. Koukni na to, ty, kdybych tomu nedal tu růžovou barvu, tak se tady zebleju. Tuto auto je tak kurva vošklivý, koukni na to, kdo by v tom chtěl jezdit dobrovolně. Jestli někdo z vašich fotrů nebo matek má tohle auto, tak jim dejte facana, ať to prodaje, koupí radši Favorita nebo Felinu, tyhle, to je mnohem lepší. Ale Multipla, co to kurva je, každopádně vyžádali jste si to, nebo jeden divák si to vyžádal, poněvadž jsem dostal donate $5, že mám udělat Multiplu, což samozřejmě musím, protože hej, děkuju ti ještě moc, Happy Man, myslím, že to byl pan Happy Man, pokud se pletu, jak se moc omlouvám, každopádně myslím si, že to byl on, děkuji ti moc za stovečku, moc si to vážím, každopádně, ano, to je ta věc u tuto auta, abyste to úplně nejmín čekali, tuto auto tak výborně driftuje prostě, že jsi to neviděl. Tohle, fakt jako já, když jsem to poprvé viděl, tak jsem nevěřil vlastním očím. Samozřejmě je to reskinovaný bowler SUVčko. Každopádně, co jsem tak zjistil a co jsem tak porovnával ovládání, tak bowler měl jinačí ovladatelnost než tohle, takže tohle by mělo mít poupravenou vlastní ovladatelnost. Jedinou nevýhodu, kterou ten mod má, je to, že vlastně ta zničitelnost auta a to, když je zničení, je trošku, samozřejmě trošku to pokulhává, hej, je to fanouškovský dělaný mod. Samozřejmě potom ten interiér, ten je prostě, tady máte jenom obrázek, tachometru, ten nefunguje, nic ostatního taky nefunguje, ale aspoň, že tu něco je, zrcátka samozřejmě taky nefungujou, vzadu sedačky, to je, hej, je to prostě jenom pro prdel, jo, navíc je to Fiat Multipla, nebyl to nějaký z modů, který byl nejvíc stahovaný, nejlíp hodnocený a tak, je to prostě průměrný mod, který si může stáhnout každej. A pokud byste chtěli tutoriál na to, jak replacenout auto, jak reskinout auto a jak nainstalovat tenhle ten mod, tak určitě mi napište do komentářů, já ho rád natočím. Tenhle ten mod už budu natáčet, to vím. Každopádně, ještě to má jednu nevýhodu, a to tu, že vlastně si nemůžu si prostřelit okna. Jo, vidíte, okna jsou v klidu, prostřelit si je nemůžu. Každopádně, to už bylo dost kecání a jdeme se kouknout rovnou na tuning, jo. Ježíš, já je vyplašil, já jsem píča, no dobře, ale tak, sednu na to, já si zaskočím někam jinam. Dámy a páni, co jsem zjistil, tak tohle auto prakticky budeme tunit jenom jeho vnitřnosti, protože tuning, který, nebo prostě, hej, ten tuning, ty spoilery a tohleto, bumpery, jsou určený na bowlera, neboli na to SUVčko, na který to bylo přereskinovaný. Jenomže, jak to bylo určený na bowlera a bowler má, to je obrovský SUVčko, to má úplně jináčí rozměry než Multipla, tak to bude dělat trošku bordel. Samozřejmě já vám to ukážu, co to bude dělat za pičoviny. Každopádně, hlavní problém je ten, jakoby já bych to tam mohl dát, ale problém je ten, že potom se vám začne glitchovat obraz, začne se tady celý glitchovat a dělat to bordel, takže to nemůžu. Tak, já jelikož jsem začal novou hru, tak si nemůžu dát všechno nejlepší, každopádně ukážu vám ty bumpery, tohle to je prostě, že to ani nevidíte, jo, dám si to tam a začne mi takhle blbě blikat obraz, takže se na to vyseru. Potom,
tu mám ještě zadní, to je úplně to samý. Potom tu máme engine, ten si vylepším to. Exhaust, to je docela prdel, to si jako můžu dát, to jsou prostě vyfuky jak kreten, každopádně to nevypadá vůbec hezky. Potom tu máme ještě sukničku, která je taky trošku blbě, takže to taky nevypadá moc hezky. A to je prakticky všechno, protože hej, začal jsem novou hru, takže nemám vůbec nic odemčeno. Každopádně tady v tuto módu úžasným, krásným, nejlepším si to můžu ještě trošku potunit. Takže co to tu máme? Máme tu rozhodně, máme tu motor, dáme nejlepší motor, nejlepší brzdy, nejlepší převodovku, nejlepší vole trumpetu, snížíme to auto, sníží to dead, aspoň něco, nejlepší armor. Kola si nechám, protože ty jsou fakt kouzelný, dáme tomu turbo, protože prostě potřebuješ, začerníme tomu okna jako svině, dáme tomu tohle, to nemá nic. Dobře, tak, máme naplno vytuněnou Fiata Multiplu a nebudu zdržovat, rovnou se přesunu na letiště a vyzkoušíme, kolik tohle auto vytáhne. Já budu tipovat, že to vytáhne maximálně takových 160, protože hej, už jsem samozřejmě ten mod zkoušel a vím, co nějak tak CCA to dokáže, ale uvidíme, hej, necháme se překvapit. Tak, dáme si nejlepší počasí, ať to stojí za to, zlato. A dáme páni, není na co čekat, jdeme rovnou na test, kolik to vytáhne Fiat Multipla. 3. Se ještě teda odstraním tady hud, když myslím, že u toho auta si to ani nezaslouží. 3, 2, 1, teď! Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me things about rap. Talking the truth and that stab in my back, they will knock me off track. No, too many things have been built and been hard to deal with. Skoro jsem se trefil, 157, hej, byl jsem blízko, říkal jsem 160, 157, no dobře, hej. No, takhle, je to rodinný autíčko, takže od toho nemůžeme čekat moc, ještě jednou to zkusíme, teď. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong, one shot to the head and I'm gone. I'm losing control but I can't let it go, cause I'm trying to get more and I've been in the moment. I've been in the zone and I'm moving alone, I don't pick up the phone when my family call. I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining, getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping real, I've been doing what I feel, I've been now here trying to kill. No dobře, dejme tomu těch 157, tý multiple uznám, ale hej, co paste čekali, je to prostě multiple, je to rodinný autíčko a navíc pěkně hnusný, je to prostě ta ožgerná, která prostě je ve třídě, třeba v 8C, je ve třídě prostě na oce, nikdo ji nemá rád a je to přesně ta, s kterou jsem šel na vycházení, protože jsem schytal tu nejhorší holku, protože jsem se o ní nezajímal a vyšla mě ta poslední a potom jsem toho litoval a strašně jsem plakal. Každopádně, dámy a páni, tohle by byl test vlastně, kolik to vytáhne Fiat Multipla a teďka se přesuneme ještě na naší testovací dráhu, kde otestujeme, kolik to tohleto auto, nebo takhle, za kolik tu naší dráhu vlastně tohleto auto dokáže projet, samozřejmě to nebude tak rychlý, jasný, ale tím, že to pěkně driftuje, jako neřídí se to úplně špatně, jo, znám i auta, který se řídí mnohem hůř. Takže dáme páni, nebudu to rovnou zdržovat a uvidíme se na začátku naší tratě. No prdele. Dobře dámy a páni, dobře dámy a páni, jsem tady a hej, upřímně já budu, ale schválně si typněte, já vám napíšu potom do karet, tady vám právě vyskočila karta vpravo nahoře, za kolik si myslíte, že toto auto dá? Já si myslím, že to dá tak za, tyhle, Dodge Charger to mělo za 2,4, tak já si myslím, že to bude mít za 2,5 minuty. Typněte si, za kolik to bude mít, uvidíme teda, jsem fakt zvědavej, ale jak říkám, nebudeme zdržovat, jdeme rovnou na to. Takže dáme páni, test jízdy, 3, 2, 1, teď! No prdele. Pič. Ne, to je tak špatný auto. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing.
I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me things about rap. Talking the truth and that stab in my back, they will knock me off track. No, no, too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong, one shot to the head and I'm gone. I'm losing control but I can't let it go, cause I'm trying to get more and I've been in the moment. I've been in the zone and I'm moving alone, I don't pick up the phone when my family call. I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining, getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping it real, I've been doing what I feel. I've been out here trying to kill every beat, I know I will. Everything I'm working on, every night another song. They've been quiet all along, they gon' notice when I'm gone. I come from a town where most of the people are so close-minded. They go into school and they work in a job but they don't even like it. I won't be put in a box, nobody telling me what I should rock. Nobody telling me what I should drop, cause I do what I want and just know I don't stop. Recording till 4 in the morning, they snoring. I'm pouring my soul into every story I'm writing, producing. I mix it, I master, I'm building my craft and I'm not looking back. I've been going doing things I wanna do when I want to. Everybody wanna get a win but they not do. Everybody wanna copy you but they not you. Everybody wanna be cool but they not new. Whoa, look how I go, gon' be a dentist, I still got the flow. Never gon' lose cause I'm still doing both. Never gon' lose cause I've been on the road. Come to your state and I'm killing the show. Know that I'm young and I still gotta grow. Know that I'm working the most. Know I'm never gonna choke and I'm looking back down on the people below. I've been keeping real, I've been doing what I feel. I've been out here trying to kill every beat, I know I will. Everything I'm working on, every night another song. They've been quiet all along, they gon' notice when I'm gone. No tak dobře, hele, musím uznat, že takhle, jízda nebyla úplně špatná, každopádně asi jsem vám tam dal ty tři nepovedený pokusy. Je to teda upřímně, jakoby, rekordně nejmíň pokusů, co jsem kdy tady u té série měl, vždycky jsem to dával tak na 6 pokusů, tu jízdu. Každopádně, co jsem zjistil, že ano, ty dropy jste určitě poznamenali taky, jsou tu trošku dropy FPS a já mám pocit, teďka samozřejmě všichni, ty se vymlouváš na svůj low PC počítač? Ne, nevymlouvám, je to tím, že prostě hej, tu ten mod podle mě prostě žere FPS, ten mod stahuje FPS jako svině. A je to docela znát, každopádně není to, je tak 5 FPS, ale není to nic tak úplně hrozně převratného, co by se nedalo vydržet. Každopádně, jo, Fial Multiple, nevím za kolik jsem to měl, ale musím říct, že ta jízda nebyla tak špatná, jo, ta jízda nebyla tak špatná a to, jak to auto driftuje, vůbec není špatný. Takže se přesuneme asi rovnou na finální zhodnocení tohohle auta a ukončíme tohle ten díl. Tož, milí zlatí, co rozhodně, takhle, samozřejmě začínáme plusama, takže co bych dal tomuhle autíčku jakožto plus. Tohleto auto si rozhodně zaslouží plus za design. Počkej, to jsem... Sakra, špatně. Omlouvám se. Tohle autíčko si rozhodně zaslouží plus za drift. Opravdu, jak tohle auto mě překvapilo s tím, jak umí driftovat. Vážně, jako jsem to nepobídal, ale fakt, jako tohle auto umí driftovat. Prostě nedělám si z toho prdel. Má to jinou ovladatelnost než ten Bowler, opravdu jsem to zkoušel. A tohle auto fakt umí driftovat, jako samozřejmě teďka mám inačí tu, ale jak vidíte, tak prostě to auto se dá dobře ovládat při driftu. A opravdu, i když jste v tom driftu, tak ho dokážete docela dobře ovládat v tom driftu. Každopádně na to potřebujete rychlost, takže to je docela na hovno. Ale jo, docela pěkně driftuje a to je asi tak jakoby jediný mínus, protože hej, tuning to nemá, rychlost to nemá, není to hezký, nemá to styl, je to na hovno a jo, teďka jsem právě vyjmenoval mínusy, takže tak, tuto auto je prostě fakt jenom pro prdel, jo, je to mod, fakt pro srandu, abyste měli prostě to nejošklivější auto na světě, vole, prostě GTAčko, rozhodně to není něco, s čím se vyprávíte prostě na závody, nebo machrovat, jo, někde ty ve nějaký lowriderový dýchánek, ježišmarja,
Takže dáme páni, doufám, že se vám tohle videjko líbilo, bylo to trošku speciální, každopádně rozhodně se nebojte mi napsat tentokrát, co chcete vycunit za auto, který v tom GTAčku ani není, protože já ho sem klidně můžu spawnout, můžu ho reskinout a můžeme ho tu mít, konec konců ukážu vám jednu úžasnou věc, kterou možná budete chtít vidět v dalším videu. Dámy a páni, já jsem tak trošku už si jakoby tam spawnoval i víc věcí než jenom multiplu a našel jsem tam například, ano, Dodge Challengera, což prostě, hej, je sakra úžasný, tyve, vypni to rádio, boha jeho. Tak, dámy a páni, což samozřejmě je úžasný, prostě mít Dodge Challengera ve hře, je to fakt Dodge Challenger, prostě nefalšovaný, parádní, krásný Dodge Challenger, který ho tady můžete mít. A potom, dámy a páni, udělám opravdu radost vašim tatínkům, dědečkům, vůbec vlastencům, protože dámy a pánové, neuvěříte vlastně očím, ale další auto, který tu mám, dámy a páni, prostě tu mám pičo favorita. Prostě tu mám Škodu favorita, což prostě, hej, měj v GTAčku Škodu favorita, to chce prostě každej. Takže dámy a páni, pokud byste chtěli nějaký takovýhle auto nebo nějaký jináčí auto, rozhodně mi napište do komentářů, já budu jenom rád. A děkuji, dámy a páni, za zhlídnutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, můžeme dát like, odběr, sdílet tohle video, rozhodně sdílej, protože Fiat Multiplu jen tak někdo nevytunil, protože i těch návodů jsem si všímal. A měl jsem docela problém to sem nainstalovat, protože já nevěděl vůbec jak. Tady jediný snad 3 videa na YouTube nebo pár videíček. A buď to byl nějaký Francouz, buď to byl nějaký Španěl nebo Ital. Prostě absolutně ani anglický návod na to, jak nainstalovat multiplu, no strašný. Každopádně dámy a páni, já se na vás budu těšit do další videa a do té doby zatím. Čau. Pič, mám favorita, kámo. Prostě potřebuješ.